Dobrý podvečer, přátelé. Po víkendu přichází pondělí a to je také čas, kdy k vám přichází monitor. Takže úvodem. Dnes je 7. prosince a svátek má Ambroš a Benjamín. Tak společně popřejme nositelům těchto jmen vše nejlepší k dnešnímu svátku. A teď už se podívejme, co nám uplynulé dny přinesly demonstrace a co se dělo kolem nich jste zcela jistě zaznamenali, ale já se budu věnovat tomu, co ne tak silně rezonuje naší společností, i když kdo ví. Není to tak dlouho, co předák asociace samostatných odborů Bohumír Dufek nadzdvihl všechny provozovatele hospod a restaurací, co se třesou o existenci slovy, že se nic nestane, pokud polovina z nich zkrachuje. U toho se však nezastavil. O víkendu přidal radu, že by se měli rekvalifikovat na dělnické profese. Nejvíce je postižen segment hotelnictví, restaurací a cestovního ruchu, a to zejména v Praze, konstatoval Dufek v rozhovoru na webu své asociace. U toho se však odborář nezastavil. Takže i tímto směrem bude asi nutné jít organizování rekvalifikačních kurzů aby i lidé z této oblasti se dokázali přeškolit na jiné profese. Nebudu tu rozebírat hloubku či mělkost duvkových myšlenek, ale seznámím vás s jedním rozhovorem, který poskytl seznam zprávám jistý František Peterka, zakladatel internetového vyhledávače ubytování Explorio. Myslím, že ten velice vhodně doplní slova od bojářského bosedůvka. Takže hned na začátku zůstaneme doma. Další rozhovor se zakladatelem vyhledávače Explorio vysvětluje, o kolik a proč mohou provozovatelé horského ubytování letos zdražovat. Horské chalupy, penziony a hotely – Získají pro zvolněním pandemických opatření finanční injekci ve výši několika miliard korun. Pro seznam zprávy to říká zakladatel vyhledávače ubytování Explorio, který se zaměřuje na rodinný turistický ruch. Rozvolnění přišlo právě včas, alespoň tedy pro majitele horských hotelů, penzionů či chat. Vánoční a silvestrovské pobyty tvoří u domácích poskytovatelů ubytování i více než polovinu příjmů zimní sezóny a ta podle všech indicí proběhne podle obvyklého scénáře, i když ještě není jasné, jak budou fungovat vleky v lyžařských střediscích. Podle odhadů vyhledávače ubytování Explorio pokryjí letos v tomto období Češi 3,5 milionu noclehů. To znamená více než 4 miliardy korun jen za ubytování. Ty 4 miliardy odhadujeme podle údajů statistického úřadu za uplynulé období a vzhledem k našemu průzkumu. Samozřejmě se nedá očekávat, že se ta situace zlepší ze dne na den, říká František Peterka, zakladatel Exploria. Většina hostů podle jejich průzkumu očekává dražší nebo stejně drahou dovolenou jako loni. Víc než polovina má připravené kapesné až 5000 tisíc korun na pobyt. Zhruba pětina dokonce až 10 tisíc. To jsou peníze, které mohou hotely jednoduše získat, pokud nabídnou kvalitní doplňkové služby a program. Ať už jsou to různé animační programy, lyžařská škola a podobně, vypočítává Petrka s tím, že jsou to letos právě rodiny s dětmi, nikoli firmy, kdo bude mít chuť utrácet. Je tedy jen na šikovnosti majitelů horských chat a penzionů, jakou zábavu navíc a tím pádem další zdroj peněz vymyslí. Ke zdražování je teď nejlepší doba. Úbytek zahraničních turistů podle jejich odhadů vykryjí ti domácí. Řada lidí totiž bude mít obavy vyjet do zahraničí, do Rakouska, na Slovensko či do italských Alp. Provozovatele hotelů a penzionů se tak podle peterky nemusí podbízet cenami. I přesto, že po další odstávce kvůli pandemii znovu začínají v prázdných penzionech a chatách od nuly a snaží se lákat klienty poptávka tak může výrazně převyšovat nabídku, což způsobí, že hotely i s těmi omezeními si mohou dovolit prodávat pobyty dráž. Náš odhad je, že to bude o nižší desítky procent, říká Peterka a vysvětluje, že tak usuzují podle místy silné letní sezony pro domácí turistický ruch. Některé hotely odhadují, že utržili ve srovnání s minulými roky za letošní letní sezónu o 20 až 30 víc, upřesňuje. Zdražování už začalo třeba v peci pod Sněžkou v Krkonoších. My jsme zvýšili ceny zhruba o 15 Ne kvůli covidu, ale vzhledem k tomu, že jsme tak tři poslední roky nezdražovali. Byla to souhra náhod, říká provozovatel penzionu u vleku. Všechna místa jsou už teď na Silvestra obsazená, nám se už deset let vrací pořád stejná parta lidí a ani letos to nezrušila. Stoprocentní obsazenost nemají ale větší hotely. I jejich provozovatelé zatím čekají, co přijde. Když budeme přesvědčeni, že ten stav je trvalejší a ucítíme, že lidé mají chuť, chtějí si odpočinout, vehneme všechny síly na to, abychom v závěr roku dostali na čísla, která ty tržby udělají. Popisuje plány generální ředitel Royal Spa. Skupina provozuje hotely v Luhačovicích, Ostrožné Nové Vsi, Velkých Losinách a Mariánských Lázních a prozatím hlásí silvestrovskou obsazenost kolem 30%. I když je obsazenost proti minulým rokům zatím relativně nízká, za týden může být vše jinak. Pokud chce někdo vyrazit nahory na Silvestra, musí rezervaci provést v nejbližších dnech. Varuje Peterka z Exploria. Marketing má podle Františka Petrky cenu i v dnešní době. Bez marketingu o sobě dnes nedokážete dát vědět. Je milná představa spolehat pouze na velké rezervační servery a slevové portály. Říká Peterka. Tady opravdu nemá cenu pokračovat dál. Někde se tam mluví o zdražování až v 77% cizinci nepřijedou, tak si teď myslí, že budou drze holit tu zemce. Vyšroubovat ceny jen, aby se napakovali. Tomu se říká česká nenaženost. Že neumí vydělat jinak než navýšením ceny a oholit tak aspoň ty, co přijedou, a kať klidně padnou. A škoda jich určitě nebude. Práce jiné je všude dost, ať si jdou vydělávat jinak. Ty služby, co jsou u nás nahorá, zdaleka se nám neodpovídají. A jsem zase u toho zahraničí. Měli by se učit od například těch v Alpách. Za ty ceny, co chtějí tady na horách, za ten pobyt opravdu nestojí. A ještě jedna poznámka. Upřímně řečeno, nesežral ten koronavirus někomu mozek? Nebo že by to byla provokace? Říci, že zdrží až v 77% oproti minulému roku, to v tuzemsku může říct jako já lenec. Když tak o tom přemýšlím, tak aby nedopadli jako před léty v Liberci při pořádání mistrovství světa v ližování. Místní tak zdražili ubytování, že se tam skoro nikdo neubytoval a všichni raději dojížděli i z 30 kilometrů vzdálených měst a městeček. K tomu všemu liberečáci na ten týden zmizeli z města – to je pochopitelné. Báli se hromady lidí, hromady randálu a města plného aut. Trocha klidu je k nezaplacení. A výsledek? Nikde nikdo. Stánkaři si museli snít své klobásy za 120 a bylo. V normální době stály 50 a pořadatelé prodělali kalhoty. Kdo chce moc, nemá nic. A kdo k tomu chce ještě rychle, tak nemá nic rychle. Ale konec konců, kdo chce ty peníze za to vyhodit, a tě vyhodí, kdo ne, tak se půjde někam projít nebo zvolí jinou alternativu. A na ty první, pro samou nenaženost, nechť čeká sedm hubených let. Tak co teď? Tak třeba tohle. Včera bylo Mikuláše a tak David Ondráčka, asi aby udělal radost drzavému sudeťákovi, poskytl rozhovor i rozhlasu. Bývalý ředitel české pobočky neziskové organizace Transparenty International a tvář nového hnutí Lidé pro David Ondráčka. Říká o sobě, že ví, jak politika funguje. Mikuláš Minář je podle něj skvělý organizátor. Chystá se velká kampaň a půjde se mezi lidi. Debaty o povolební spolupráci jsou podle něj předčasné, ale s Babišem určitě ne. Jak se tedy Ondráčka dívá na svůj vstup do politiky? Dlouhodobě jsem to zvažoval. Je to pro mě velký krok v životě. Ale myslím, že mám co nabídnout. Chci přispět ke změně politiky, chci řešit věci, které z mého pohledu dnes nejsou řešeny dobře, chci, aby bylo mocným vidět pod a aby pravidla platila pro každého. To se podle něj dnes neděje. Zajímavé. Tenhle šašek mluví o tom, jak bude pracovat ve sněmovně a jakou partu má kolem sebe. No dobrá. Ale hošánku, do sněmovny je potřeba se nejdřív dostat a na to nemá ani on, ani jeho guru nárok. Sázejí je zřejmě jako jejich loutkovodiči na korespondiáky a upravené programy počítající hlasování. Jinak si tu jejich aktivitu moc vysvětlit neumím. Ale pokud máte dostatek peněz, nejlépe z neidentifikovatelných zdrojů, ze kterých budete financovat kampaň, všem naslibovat všechno, tvářit se jak blb na plagátě, sem tam se strapnit nějakou rádoby vtipnou příhodou, jakože jsem jeden z lidu, udělat ze sebe šaška, což ale nemusí, nepě. A pak se dostat ke koritu, čerpat z eráru, poslouchat loutkovodiče či psovody z Washingtonu, nebo Bruselu, všechnu svou špínu házet na druhé gaunery, s nimi pak nasávat ve sněmovně a postupně si zvyšovat bankovní konto, čímž to pádem zajistit svou rodinu na 3 až pět generací dopředu a ve vhodný moment zdrhnout ze scény a pak se stát poradcem, občas v míře větší než malé se vyjadřovat v médiích o tom, co aktuální paraziti dělají špatně a jak on by to všechno dělal správně, kdyby byl ve vedení, ale protože už má dostatek nahrabáno, tak se tam ani vrátit nechce. Je jasné, že jak někam vstoupil Ondráčka, tak je tam zcela jistě zajímavý penězovod. Pro něj a jemu podobné. Tak pojďme dál a u domácí politiky ještě zůstaňme. Nehodlám tady rozebírat bláboli několika kvazipolitiků, které pod vedením jakési kreatury na moderátora exhibovala včera v poledne v televizi, v té veřejnoprávní, aby nebylo mílky. Ve druhé hodině otázek Václava Moravce se sešli jeho moravský hejtman Jan Grolich za KDU ČSL, zlínský hejtman Radim Holiš za ANO a pardubický hejtman Martin Netolický za ČSSD. Netolický nenechal nic suchou na premiérovi Andreji Babišovi. Já jsem už nešťastný, ať se premiér zachová jako chlap, rozohnil se před kamerami Netolický. A holiš jako zástupce hnutí ano premiéra hájil. Grolich varoval, že jeho mojavský kraj může čekat na smrt. Já už jsem nešťastný a tak jsem požádal pana premiéra, který neustále do televize říká, čeho všeho dosáhl v rozpočtové politice, tak ať přijede a sestaví nám rozpočet. Rozjel se netolický s tím, že chce od premiéra slyšet, kde má vzít peníze na to, co musí kraj občanům zajišťovat. Dovolím si k tomu poznamenat, respektive zeptat se, proč u Moravce Netolický rozebíral premiéra, který tam nebyl? Socani nemají co řešit? Opravdu? A kde je nějaká aspoň minimální slušnost moderátora? Vlastně, že se tak blbě ptám. Moravec a slušnost. To tak. Takhle mohu konstatovat, že tahle dvojka, tedy Moravec a Netolický, jsou jen dva zoufalci, co neví kudy kam, a tak kopou do premiéra, který se nemůže bránit, respektive jim opodovat, protože tam prostě není. Chrabří chlapci, poctiví politici. Mohu jen dodat, že úlisný a zákeřný socan Netolický dokonce kandidoval za jinou stranu, aby se protáhl ke koritu a mohl opět nerušeně mlaskat. Ale tomu Moravec patrně jeho soukmenovec křiváctví nepřipomenul. Dokonce se ten socan samozřejmě v úvozovkách netolický rozohnil před kamerami. Já už jsem nešťastný, ať se premiér zachová jako chlap. Já se rozohňovat nebudu. A já to všechno uzavřu tím, že řeknu, že socani, samozřejmě ti normální, jsou zase nešťastní z netolického a dalších hrobařů naší nejstarší politické strany. Těmi dalšími je míněno celé současné vedení sociální demokracie. A znovu z domova. Na Česko aktuálně se objevil článek s nadpisem Česká televize jako druhé mocenské centrum. V něm se píše, Česká televize již dávno neplní jen spravodajsko-propagandistickou funkci – je to v podstatě druhé mocenské centrum naší republiky. Nekontrolovatelné finančními úřady ani nejvyšším kontrolním úřadem a v podstatě nereagujícím na jakoukoliv kritiku. Je to stát ve státě. Česká televize například prohrála soud s uní žalobců, protože odmítla dát informace tak, jaký ukládá zákon, ale nic se neděje. ČT je nad to povznesena. Je to už po co Česká televize porušila zákon. Její ředitel i přesto bere milionové odměny, tedy asi své zadání plní dobře. Kromě slušných lidí, kteří v televizi určitě pracují, bohužel především na nižších postech, se podařilo schromáždit skupinku všeho schopných zpravodajů komentátorů, kteří si brzy uvědomili, že neprorazí svými profesionálními schopnostmi, prosadí se v televizi hlásáním polopravd a neustálým napadáním a dehonestací čehokoliv a kohokoliv, kdo se netěší přízně jejich editorů. A tak jsme tak svědky excesů, kdy prominentní spratek beztrestně uráží bývalého prezidenta naší země, či toho, že nám nejsou poskytovány pravdivé informace ani ze západu. Prý je tam vše správně, ani z východu, tam je prý zase všechno špatně. Jsme svědky přepisování našich dějin, a to i těch, které jsme zažili na vlastní kůži. Sebeubožejší akce typu odstraňování soch pod smyšlenými záminkami jsou prezentovány jako napravování historie, vždy s vysvětlujícím komentářem, který připomíná Orvelovi minuty nenávisti. Jsme svědky pravidelně se opakujícího naprosto nevyváženého zpravodajství, kdy do studia jsou zvány pouze prověřené firmy, které jednohlasně a hlasitě souhlasí s komentátorem, jenž o daně plní úkol. Česká televize tímto jednáním jasně ovlivňuje politickou situaci v naší zemi. A z těch domácích luhů a hájů hned tak neodejdeme, no hájů a luhů, spíš močáli se, že jo? Tak se podívejme na naše soudnictví. Jak v sobotu informoval radiožurnál, policie zasahovala v budově Vrchního soudu, kde prohledávala kancelář jednoho ze soudců. Kriminalisté vyšetří případ možného ovlivňování kaus. Pětici policie stíhá podle Bradáčové za přijímání úplatku, podplácení, zneužití pravomoci úřední osoby a legalizace výnosů z trestné činnosti. V případě odsouzení za tyto trestné činy hrozí až 12 leté vězení. Jedna z fyzických obviněných osob působí jako soudce vrchního soudu v Praze, řekla Bradáčová, jejíž státní zastupitelství případ dozoruje. Informaci během odpoledne bez dalších detailů potvrdil v tiskovém prohlášení i vrchní soud. V návaznosti na to bylo vyšetřovatelům zpřístupněno několik soudních kanceláří trestního úseku soudu. Vrchní soud v Praze poskytuje orgánům činným v trestním řízení plnou součinnost, včetně přístupů do soudních databází. Podle informací radiožurnálu zasahovala policie u soudce Zdenka Sováka. Případ je podle státní zástupkyně v počátcích. Žalobci zatím nerozhodli, zda budou podávat návrh na vzetí obviněných do vazby. A teď se podívejme na kauzy soudce Sováka. Soudce Sovák byl v minulosti dvakrát dočasně zbaven funkce a nesměl soudit. Nejdřív si vysloužil trestní stíhání kvůli porušení autorského zákona, když v roce 2003 ještě jako soudce Nejvyššího soudu publikoval v odborném tisku texty kolegů pod svým jménem. Věc byla nakonec vyřešena narovnáním, když se Sovák kolegům omluvil a zaplatil 100 000 korun na veřejné účely. Kárné řízení skončilo až u Nejvyššího soudu, který ho zastavil s tím, že Sováka nelze za tutéž věc trestat dvakrát. Podruhé na sebe upozornil, když vyšlo najevo, že v listopadu 2003 havaroval na Litoměřicku s 2,4 promilemi alkoholu v krvi. Zdemoloval auto a plot u rodinného domu a vyvázl s pokutou 1500 korun. Se zahlazením opilecké nehody měl Sovákovi pomáhat jeho známý Vladislav Věterovec. Přišla na to policie. Která odposlouchávala telefony aktérů jiné kauzy, totiž údajných 100 milionových konkurzních podvodů soudce Ježího Berky. Tak tak. Ať žije demokracie a demokratické soudnictví. Soudce Sovák ukazuje na celkový stav našeho soudnictví. Tohle přece nemůže vůbec nikoho překvapit. Část soudců by byla bez zábran úplatná i při milionových platech. To, co vytýkali za to táče tehdejším papalášům, dělá dnes daleko víc lidí a v daleko větší bezkrupulózní míře. Je nepochopitelné, že neskončil už za to plagiátorství. Třešničkou nebo jahůdkou na dortu, jak chcete. Je, že podváděl jako souce nejvyššího soudu. Tamto to přece dotáhnou jen vyvolení. Novodobí vyvolení. A i když se ukázalo, že chlastá při řízení auta, protože 2,4 promile není spití, ale z chlastu, tak to s kamarádem upravil, čili opět podváděl. A jedeme dál močálem černým kolem bílej skal. Zkrátka dobře soudí na Vrchním soudu v Praze klíďo píďo dál. Mnohé rozsudky, nejen jeho, jsou tak podivné, že za nimi nic jiného než korupce nemůže být ale tvrdí se, že má soudce právo na svůj právní názor a přesto vlak nejede. připouští náš politický systém existenci takových lidí na vrchním soudu, potom se není co divit, že u nás nic pořádně nefunguje. Jsem jen zvědavý, jak dlouho ještě budou občané něco takového tolerovat a ještě tomu říkat demokracie. A teď buďme chvíli vážní. Naproti proudu vyšel článek, o který vás nemohu ochudit. Člověku při čtení mnohdy zůstává rozum stát. Ten článek má název Pokrok nezastavíš, je na řadě zákaz božské komedie, prý rasistická a islamofobní. Zvláště peklo musí i hned zmizet. Podstata lidského dramatu. Až přijde den, bude to horší, než si Dante dokázal představit a zvítězí láska. Tak poslouchejte. Richard Chipola připomíná, že revoluční pokrokáři si již chystají ekologické zápalky i na jeden z největších pokladů světové literatury. Literární kritici jsou nedůtklivá a neústupná skupina, ale vždycky se shodovali na tom, že Dantova božská komedie jako poezie i jako epika je jedním z největších děl západní literatury. Před několika lety jistá lidskoprávní organizace jménem Geruš 92, která působí jako poradní orgán OSN v oblasti rasismu a diskriminace, vyzvala k odstranění božské komedie, zejména její první části nazvané Peklo ze školních osnov. Dantovo dílo je urážlivé a diskriminační a v moderních školních třídách nemá co dělat, pravila předsedkyně organizace Valentína Sereniová. Dále uvedla, nechceme propagovat cenzuru či pálení knih, ale rádi bychom, aby bylo jasně a jednoznačně uznáno, že božská komedie má rasistický, islamofobní a antisemický obsah. Umění nemůže stát nad kritickou úvahou. Školní děti, které dílo čtou, prý postrádají filtry, aby mohli posoudit jeho historický kontext a živí se jedovatou stravou antiseminismu a rasismu. Lepší ilustraci stavu postmoderní západní kultury, než je tato iracionální tyráda paní Sereniové, bychom si nemohli přát. Tuto neděli jsme slyšeli evangelium, které hovoří o posledních věcech a vyjadřuje se názorně ostrými a jednoznačnými slovy. Toto všecko skončí a nedílnou součástí konce je soud. Boží soud nad každým člověkem, který, jak říkáme, je součástí tohoto světa. Pro mě je záležitost se zakazováním božské komedie otázkou existenciálního zájmu, neboť jsem peklo vyučoval v hodinách latiny pro pokročilé v naší škole spolu se šestou knihou Vergíliovi Aeneidy, neboť obě díla se zabývají líčením pocvětí neboli řečeno zcela jasně pekla. Skutečností je, a to je pro katolíky významné, že obavy paní Sereniové, že studenti nemají filtry, jejich pomocí by odfiltrovali brak v peklu, jsou dokonale absurdní. Ve skutečnosti žádné filtry, které by cokoliv odfiltrovali, neexistují. V kultuře, kde je jednotlivec a jeho touhy ústředním bodem pro chápání úplně všeho, fungují však až příliš dobře. Většina studentů, včetně katolíků, bude k peklu přistupovat jako k jakémukoliv jinému literárnímu dílu minulosti, jako by četli Stracený ráj, Dona Kichota, Huckleberryho Fina nebo Alenku v Říši divů. Základní premisa pekla, totiž že boží spravedlnost vyžaduje existenci pekla, jehož obyvatelé jsou na věky trápeni různými tresty, je pro většinu studentů v dnešní západní kultuře nepochopitelná, včetně katolíků, kteří absolvovali týrání výukou náboženství za účelem dosažení kýžené mety byřmování. Právě ti nás tu dnes zajímají, třeba že nemůžeme pustit z hlavy ani obavy o lidi, kteří jsou produktem denaturovaného a od křesťanštěného protestantismu, jimž postmoderní kultura osten evangelia efektivně neutralizovala. Pokud jde o problémy, které má paní Sereniová s lidmi v Dantově pekle, kde začít? U chlípníků, heretiků, rouhačů, sodomitů, lichvářů, kuplířů, vrahů, u těch, kdo zradili svou zemi a přátelé, u jídáše Iškariotského, Lucifer. Začít se nedá nikde, neboť dekadentní západní svět, v němž žijeme, netoleruje soud žádného druhu, kromě takového, který je bezpečný, protože se jich netýká. A tak si libují v odsuzování hamižnosti korporací v této části světa až příliš blízké pravdě. Bohatých, kteří se dost dobře nestarají o chudé, stavu vzdělání menšin, nerovnosti pohlaví na pracovišti a tak dále. Toto odsuzování je však jen módní kulisa a vůbec neosobní. Nemá žádné věčné následky. Je to přetvářka, póza, neboť nic z toho nesouvisí s božím soudem ani s posledními věcmi, na něž mají nebo máme nějaký vliv. Když člověk vyučuje peklo, má dvě možnosti Buď o něm bude přednášet jako o jednom z největších literárních děl západů a komentovat ho, jako by komentoval hmyz uvízlý v jantaru, hovořit jen o kráse poezie, historických souvislostech, vztahu ke klasické literatuře a tak dále a tak dále. Nebo může sice učit všechno, co jsme právě uvedli, ale také kontext, jímž je Dantovo hluboké chápání podstaty věcí. Bohem daného přirozeného zákona, přítomnosti a významu katolické církve v každodenním životě a v dějinách. Tedy i strašlivé reality hříchu a jeho následků, bázně vzbuzující boží spravedlnosti, ale také pekelných muk a skutečnosti vykoupení v Ježíši Kristu, milosedenství očistce a radosti nebe, toho všeho a přesto také hrůzy pekla, Místa věčného pobytu těch, kdo absolutně odmítli boží nabídku vykoupení, které se uskutečnilo skrze kříž Ježíše Krista. Božská komedie Cesta k Bohu je podstatou dramatu toho, co znamená být člověk, lidská bytost. Není to základ extenzionálního vábení a čekání na Godota. Není to šílený, leč přesvědčivý nýčejův nad člověk. Není to pokleslá sentimentálnost soudobého přesvědčení, že všechno je dovoleno, pokud to neubližuje někomu dalšímu. Není to katolictví zredukované na přeslazené melodie pokoj lidem na zemi a ve stínu křídel tvých. Nad nímž by brány pekelné hravě zvítězily. V uplynulých letech jsme toho o božím milosedenství slyšeli mnoho jako by nezávisel na boží spravedlnosti. Bez spravedlnosti nemůže žádné milosrdenství existovat. Poslání církve není na prvním místě hlásat boží milosrdenství, nýbež hlásat Ježíše Krista jako pána a spasitele. Ukázkou a příkladem božího milosrdenství je jistě jednou provždy kříž Ježíše Krista. Není většího symbolu božího milosrdenství a lásky. Směšné postavy vzkříšeného Krista, které v některých katolických kostelech vidíme na kříži nad oltářem, jsou produktem sentimentality a popření boží spravedlnosti. Podíváme-li se na kříž, vidíme strašlivý, hrozný boží soud nad tímto hříšným světem. Bůh musel nechat takto zemřít svého syna. Co to vypovídá o tomto světě a o vás i o mně? Zřejmá odpověď je značně neveselá. Nejhlubší odpovědí na tuto otázku je však láska. Ale ne laciná láska, jak by si svět přál, abychom věřili, láska definovaná jako to, co chci dělat, nezávisle na božích zákonech, jako převrácení reality v perverzi, falešná láska odsouzená k peklu, jak to viděl Dante, jak nám říkal Kristus, jak psal svatý Pavel odsouzená k smrti, protože je protikladem lásky. Evangelium 24. neděle po duchu svatém jasně hovoří o Kristově druhém příchodu, čase soudu, čase, kdy bude zjevena a vykonána boží spravedlnost. Ano, bude to i doba milosedenství pro ty hříšníky, kteří činili pokání a věřili v Pána Ježíše Krista jako svého spasitele ti uslyší tato slova. Pojďte požehnaní mého otce. Bude to však také čas spravedlnosti, kdy hříšníci, kteří pokání nečinili a libovali si ve své hříšnosti, plývali na boží zákon, dostanou svou odplatu. A musím paní Sereniovou ujistit, že bude pravděpodobně mnohem horší než cokoliv, co si Dante dokázal představit. A na stejné vlně pokračujeme dál. Poněkud chmurnou vizi nám předložil Jaroslav Bašta prostřednictvím prvních zpráv. Komentář má název Vláda temnoty a adventní zamyšlení. Když se před 50 tisíci lety naši předci z tropického pásma Afriky vydali na svůj pochod na sever, netušili, že si budou muset zvyknout na zcela jiné střídání dne a noci, než to, které znali do posud. Píše Jaroslav Bašta v komentáři pro první zprávy CZ. Jejich den byl pěkně půl na půl rozdělen mezi světlo a tmu, což nesčetné generace jejich nelidských i lidských předchůdců mělo zakódováno v genech. Na severu se v tomto ohledu setkali s takovou nerovnováhou, že se s tím naše organismy ani po desítkách tisíc let pobytu v novém prostředí nedokázaly úplně vyrovnat. Na dlouhý den plný světla se lidé adaptovali rychle, ale prodlužování nocím dodnes činí psychické potíže. Strach z toho, že tma se už nerozptýlí a zůstane navždy vládnout, vedl ke vzniku mnoha rituálů spojených se zimním slunovratem. Jejich společnými jmenovateli jsou snaha odhalit budoucnost a přinést naději. Až do dnešní doby však platí, že špatné zprávy v temné době děsí dvojnásob a co je ještě horší, ovlivňují naše očekávání událostí v roce příštím. Tím se dost často nastartuje poněkud záhadný mechanismus nazývaný sebenaplňující předpověď. Právě letošní adventní čas je těch chmurných náhledů do budoucnosti plný. Mimo jiné to zavinila pandemie podivné nemoci, která na evropském kontinentě změnila náš způsob života a zatím jen do našeho podvědomí vrátila myšlenky na pomíjivost naší existence. Ty umocňuje strach záměrně šířený televizí, novinami a rozhlasem. Veřejný prostor ovládla i racionalita velmi podobná té, kterou popsali středověké kroniky vyprávějící o chování lidí v dobách morových epidemií. Mor byl tehdy vždy provázen válkou. Náznaky, že by tomu mohlo být i v příštím roce, se bohužel množí. Nejrizikovějším faktorem se ukazuje politická krize a nestabilita v nejmocnější zemi světa ve Spojených státech. Paradoxně se to děje v situaci, kdy se mění hlava státu, což byl proces, který se tam naposledy zadrhl v roce 1860, kdy na zvolení Abrahama Lincolna již 20. prosince reagovala Jižní Karolína vystoupením z Unie. Následovala občanská válka, která trvala čtyři roky, mimochodem Abraham Lincoln kandidoval za republikánskou stranu. Poslední projev Donalda Trumpa a výzvy jeho bývalého poradce Flynna vyvolávají obavy, že by se historie mohla opakovat v obráceném gardu. Kasus Belli by tentokrát nepředstavovalo osvobození černých otroků, ale agresivní počínání černožské organizace BLM, tedy Black Lives Matter. Ovšem ani v případě, že se povolební situace v USA takto nevyhrotí, nebezpečí válečného konfliktu větších rozměrů nepomine, protože boj s vnějším nepřítelem je osvědčeným způsobem, jak sjednotit rozervanou zemi. V takovém případě lze očekávat recidivu války v Perském zálivu, tentokrát s Iránem. V Evropě se ve stejné době obnoví zamrzlé či polozamrzlé konflikty na hranicích Ruské federace, Donbass, Podnětří, Arcach. Raději nedomýšlím možnou reakci západoevropských muslimů. Na druhou stranu nejtemnější období roku většinou lidi vybízí k bilancování a hledání naděje. Proto tiše doufám, že se mé pesimistické odhady událostí roku 2021 nenaplní a po slunovratu s přibývajícím denním světlem bude ubývat i zatím všudy přítomná iracionalita. Mohu jen dodat. Ano. Veřejný prostor ovládá i racionalita stále víc. Euroatlantická demokracie u nás vychovala kvalifikovaného spotřebitele, nepřemýšlejícího idiota, ze kterého vyzařuje radost při pohledu na nákupní vozík, který je plný lhostejno čeho, lhostejno jakéhokoliv zboží. Vychovala člověka, který přesně ví, co jakou má cenu, vůbec však nevnímá, co má jakou hodnotu. Vychovala člověka, který přesně ví, kde, čeho a jaké jsou slevy, neví však, co, kde a proč se děje. Ano, veřejný prostor ovládá iracionalita stále víc a to už od pověstného hadráku a nabírá to na otáčkách. Stačí se podívat na všelijaké vědmy, kartářky, vykladačky budoucnosti, skábové sedliny a úchvatné hvězdopravce na mnohých televizních kanálech. Ovšem nevěřím tomu, že by se to mohlo změnit k lepšímu. Návratu do středověku se zřejmě nevyhneme. A islám to jistí. Čímžto pádem si myslím, že je chybou, že pan Bašta nejmenoval jako možné bojiště Evropu. Nepmám pocit, že Evropská unie chce muslimské migranty použít jako vojáky v ozbrojených složkách ideologické policie. Tu pak pošle do zemí kde mají potíže s takzvaným právním státem, tedy tam, kde nechtějí skákat, jak si samozvané vedení Evropské unie vzpomene. A teď pojďme do zahraničí. První zprávy dnes přinesly následující a jako zdroj je použit Le Parisien. Ten článek má nadpis Macron slíbil smíření, ale Francie je rozdělena jako nikdy. Obraz sobotních protestů, které přerostly ve střety mezi protestujícími a policií, se pro Francouze stal v posledních třech letech známým a obvyklým jevem, napsal Le Parisien. Jak noviny uvedly, bojující o moc před čtyřmi lety Emmanuel Macron slíbil, že Francii smíří a uklidní, ale během jeho prezidentství dosáhl rozdělení a hněv ve společnosti nebývalých rozměrů. Tisíce demonstrantů v sobotu v ulicích po střetu mezi chuligány a policisty, tato scéna se stala pro francouze tragickou banalitou, napsal Parisien. Již tři roky pravidelně sledujeme tyto střety, které zůstanou nesmazatelným znamením tohoto prezidentského období. Sdílel vlivný minister své znepokojení s novinami a přemýšlel, kam až toto násilí půjde. Jak noviny připomínají, v pátek v rozhovoru s publikací Brut Emmanuel Macron připustil: Ano, v naší společnosti dochází k agresi. Od začátku Macronovy vlády se témat rozporů stává čím dál tím víc. Od konce roku 2018 byla země spoutána nejprve představením žlutých vest a o několik měsíců později protesty proti důchodové reformě. K tomu se přidává napětí mezi komunitami, napětí nad bezpečností a identitou, kolem čehož se odehrála historická pandémie znásobená hospodářskou krizí. Dnes článek 24 zákona o globální bezpečnosti dodává olej do ohně. Jen poznámka, jde o zákaz natáčení policie při jejich zásahu. Musíme se vrátit ke klíčovému slibu prezidentské kampaně – smířit francouze. Společnost nikdy nebyla tak rozdělená. Varoval na začátku tohoto týdne Pierre Person, zástupce prezidentské strany vpřed, republika. Podle publikace v soukromém rozhovoru nedávno Emmanuel Macron vyjádřil znepokojení nad mnoha třenicemi, což naznačuje bezprecedentní rozkol ve Francii. Máme problém a je vážný. Naše cíle by se měly neustále řídit tímto cílem, nestavět francouze proti sobě navzájem, připomněl prezident na setkání s několika prominentními členy parlamentní většiny a při vědomí, že toto téma bude jistě probírat během příštích prezidentských voleb. Ve stejné době, kdy Emmanuel Macron před čtyřmi lety bojoval o moc, byl slib uklidnit společnost věřit zlatými písmeny do mramoru jeho volebního programu. Chci smířit francouze. Opakoval na schůzkách s voliči a v rozhovorech a vsadil na to, že v roce 2022 na konci jeho prezidentského období vznikne sjednocená Francie. Totež řekl ve svém projevu v noci zvolebního vítězství před pyramidou v Louvru. Budu sjednocovat a směřovat, protože chci jednotu našeho lidu a naší země. Říci, že smíří zemi a nedosáhnou toho, je nepochybně neúspěch, připouští člen vlády. Zároveň byl vybrán, aby hluboce změnil zemi, protože není líný král. Kampaň byla také příslibem, že se budeme zabývat obtížnými záležitostmi, jako je separatismus. Nikoho neoklamal, postavil se minister Sebastian Lekor na obranu hlavy státu. V kuloárech Elizejského paláce toto téma znepokojuje každého, uvedly noviny. Emmanuel Macron se pravidelně ptá nejen ministrů, ale také svých takzvaných polních senzorů, na stav veřejného mínění ve Francii. Dnes je jeho hlavním problémem posun směrem k identitě a zvýšenému vlivu komunit, jakož i zásahy do sekulární moci, na které doufá odpovědět pomocí návrhu zákona o boji proti separatismu. V pátek mluvil s Brutem a porovná případ školačky Mily, která byla tvrdě pronásledována za kritiku islámu na sociálních médiích. S příběhem hvězdy The Voiceman, vypískané za to, že se objevila v televizní show se zakrytou hlavou. Lidé nerespektují sekulární hodnoty, právo věřit nebo nevěřit, rozhořčil se francouzský vůdce. Starosta města Poasy, Karl Olive, je jedním z těch, kteří komunikují přímo s hlavou státu. Dobře si uvědomuje vztek, který zbuzuje. Také ví, že udělal chyby. Stává se však také, že to nepochází od něj, řekl politik. Jeden z Macronových blízkých spolupracovníků také připomíná, že krize žlutých vest byla důsledkem zvýšení uhlíkové daně, které bylo stejně jako důchodová reforma původně projektem předsedy vlády Eduarda Filipeho. Macron se se svou reakcí spozdil. Vyníkem byl, ale ten týž předseda vlády té doby, uvedl prezidentů host, který analyzuje problém z jiného úhlu pohledu. Jeho hlavní chybou bylo ve skutečnosti, že slíbil smíření. Politik dokonce ani prezident republiky však nemůže svými činy omezit hnutí, jeho škořeny sahají hluboko do společnosti. Pravděpodobně jde o hřích spíchy. Uzavřel zdroj. Tady lze dodat jen jedno. Hlavně, že si dobře uvědomuje vztek, který vzbuzuje. A neméně podstatné také je, že ví, že udělal chyby. Když tohle člověk čte nebo slyší, tak neví, zda se má smát nebo brečet. Vždyť tahle tragická postava francouzských dějin splnila zadání, tak nač ten pláč. Že zemi zavedl na okraj propasti, byl nejspíš cíl. Pokud se na to člověk podívá z povzdálí, tak si musí říct s Bohem, sladká Francie. Mám tu další zprávu, která mě poněkud rozveselila. A je také ze zahraničí. Řecký web Infognomon a poté i Greek City Times přinesli informaci o incidentu, který se aktuálně odehrál během společného námořního cvičení Řecka, Egypta, Spojených Arabských Emirátů a Francie, nazvaného Medúza 2020. Incident se odehrál mezi fregatou Oliver Hazard třídy Perry egyptského námořnictva a fregatou tureckého námořnictva. Tato konkrétní turecká fregata byla podle Open TV slavná loď Kemal Reis, která byla letos už jednou podsuchána řeckým námořnictvem. Kemal Reis se nyní pokusil vstoupit do cvičebního prostoru v egyptských výsostných vodách. Kemal Reis byl řádně varován, aby opustil oblast, ale odmítl poslouchat pokyny. Situace se zřejmě vyvinula jinak, než Turci čekali. Egyptská fregata se vrhla přímo k té turecké, zjevně i za cenu srážky. Turecký kapitán doslova okamžitě zavelel k ústupu a neskoušel se znovu přiblížit k místu cvičení. Greek City Times připomíná, že 12. srpna došlo ke kolizi, když turecká fregata Kemal Reis, která doprovázela výzkumnou loď Oruk Reis, byla zasažena řeckou fregatou Limnos, která tureckou válečnou loď vážně poškodila. Srážka nespůsobila Limnosu žádné škody, zatímco Kemal Reis utrpěl díru v zádi. Jak by řekl kapitán Jack Sparrow, udělali mu džuznu v lodi. Několik dní po události se minister obrany Nikos Panagiotopoulos spojil s kapitánem Limnosu Saliarisem a popřál mu. Jsi velký hráč, gratuluji. Manévr kapitána Saliarise byl o to obdivuhodnější, že jej udělal s 38 letým plavidlem považovaným za jednu z nejslabších válečných lodí řeckého námořnictva, na rozdíl od Kemal Reis, který je jedním z hlavních plavidel tureckého námořnictva. Jak praví parafráze jednoho z kantorkových vtipů? To byste nevěřili, jak dobře mířená facka urychlí průběh vyšetřování, v tomto případě odchodu. Slova se dají vykládat všelijat, brzy se zapomenou. Kopanec je jednoznačný a dlouho se pamatuje. Facka v pravou chvíli Převáží pytel planejch domluv. Pustím vám něco, co by se dalo považovat za humornou ložku, kdyby to nebylo příliš vážné. V následném audiu, do kterého jsem převedl video, které je z televize Joj a jejího pořadu na hraně, moderátorka položila současnému slovenskému premiérovi otázku a ten odpověděl: Bedlivě poslouchejte. Zo sa vás spýta, keď príde na Slovensko očkovacie látka, dáte sa ako prvý zaočkovať ako vzor všetkým verejne spolu so svojou rodinou a následne aj celou vládou? Takto. to som raz slúbil a potom si uvedomil, že prioritu by mali mať zdravotnickí pracovníci a starší ľudia, ktorí sú najviac ohrození. Čiže ideálne by bolo, aby som sa zaočkoval úplne posledný, keď každému, kdo očkovaciu látku chcel, aby sa mu ušlo ale zároveň potom ľudia by pochybovali o tom, či sa so zaočkovať dám. Čiže ja vopred hovorím, že zaočkovať sa na 100% dám, ale připadalo by mi to férové, aby som ako kapitán lode bol zaočkovaný úplne posledný, aby všetci tí, ktorí by mali byť chránení predo mnou, aby chránení boli. Tak to je také šalamunské rozhodnutie. Ešte sa vás opýtám jednu neviem, otázku, ktorá prišla. jak to vyrieším, lebo možno niekto im povie, že má byť prvý, ale prípada mi to potom nefér voči tým starým ľuďom alebo zdravotnickým pracovníkom, ktorým by sa od tu jednu látku, ušla neskôr. Tak ještě čas na rozmyslení rozhodně, Máte. Tomáš Žitnej se vás na. Tak co tomu říkáte? Já k tomu jen dodám. Fér by bylo napíchat do toho Matoviče všechny dávky, které lidi odmítnou. To přirovnání ke kapitánovi lodi se mu ale moc nepovedlo. Takže já ho opravím. Kapitán lodi by měl být naočkován jako první, aby to všechno přežil, a mohl loď opustit jako poslední, respektive aby jako správný kapitán, který svou loď zavedl tam, kam ji zavedl, se potopil s ní. Pokud se teď všem, co to viděli a lhostejno ve které zemi, zuřivě nerozblíkali všechny kontrolky, tak je s námi konec. A jakou asi výmluvu najdou ti naši papaláši, kteří nepochybně moc dobře vědí, co je to za sajrajt, který chtějí do lidí píchat. Ale zpátky domů. Krátce před koncem vám musím říct, k čemu jsem došel po dnešním víkendu. V sobotu jsem si zalezl do dílny a jal se kutit. V té dílně mám na polici rádio, které si tam pouštím. Patřím k lidem, kteří rádio nepoužívají jen jako zvukovou kulisu, jen jako zdroj randálu, ale poslouchají jej. Bylo naprosto šílené slyšet, co rádia dokáží vyprodukovat. Ze všech stanic až na krátké světlé výjimky se valil proud bezobsažných plků vedených ve dvojici, kde se většinou ta ženská půlka debilně chichotá všemu, co protějšek řekne. Zkrátka hrůza. A na dovašení všeho, pokud hrají písničky, tak z 80% jsou zpívané anglicky. Nikomu tu angličtinu v písních neberu, ale vypadá to, že v jiné řeči tvorba není. Vedle toho se krčí něco české či slovenské produkce. Asi nás připravují na přechod k jinému úřednímu jazyku. Proto jsem se rozhodl, že pokud budu pouštět písničky, tak nikoli s anglickým textem. Jiného jazyka se to netýká. A protože jsme země výjimek, tak jednu udělám. Píseň s anglickým textem pustím jen v případě, že se bude vztahovat k předchozímu textu. Tak a jdeme do finále. Ještě jednou a nakonec tohoto monitoru se vrátím k pátečnímu zasedání poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a k její 270. schůzi k hlasování číslo 113 ze 4. prosince 2020 o distribuci očkování proti onemocnění COVID-19. Tady šlo o pozměňovací návrh SPD, který by zamezil vytvoření občanů druhé kategorie. Pozměňovací návrh, že očkování má být dobrovolné a že neúčast na očkování nesmí mít za důsledek omezení výkonu lidských práv a základních svobod, a to jak hospodářských, sociálních, kulturních a tak dále. Aby to očkování nemohlo být povinné nebo podmíněno tím, že někdo bude něco smět dělat a někdo zase ne, protože nebude očkován. Doporučuji zabrousit do archivu Svobodného rádia a najít si tam SPD aktuality z pátku 4.12. A konec konců hovoří o tom i Sonja Zikmundová ve svých bleskových zprávách. K hlasování číslo 113 bylo přihlášeno 95 poslancům, kvórum tedy bylo 48. Pro bylo 47, proti 4, zbytek se zdržel. Návrh byl tedy zamítnut. O jeden hlas. Opakuji, o jeden hlas. Jen zopakuji, jak se hlasovalo. Pro pozměňovací návrh byli všichni přítomní poslanci SPD, ODS, KSČM, KDU, STAN a nezařazení. Kromě jednoho, jakého si Lukáše Černohorského i všichni Piráti. Proti tomuto návrhu byli čtyři z ano a ostatní se zdrželi. Všichni socani se zdrželi a samozřejmě se zdržela topácká pekarová. Nutno zdůraznit, že zdržení se má v tomto případě stejnou váhu jako proti. Takže zde máte přesnou ukázku toho, jaká pakáž z nás lidí dělá občany druhé kategorie. To je třeba vzít na vědomí, až půjdete k volbám kdy si velmi pečlivě rozmyslete, komuže dáte svůj hlas. Dostane ho ano? Dostanou ho socani nebo piráti? Případně topáci? Dejte jim svůj hlas, ale pak nebrečte, že jste se stali nevolníky nebo hůř otroky. Takže sněmovnou to prošlo a z pohledu občana tragicky. Teď je na řadě Senát. Tam díky současnému složení, které dělá vše proto, aby tento národ převedl pod cizácká křídla, nepochybně projde také a dostane se k podpisu prezidentu republiky Miloši Zemanovi. A já teď a odsud adresuji prezidentu republiky Miloši Zemanovi dotaz. Připojíte pod tento zákon svůj podpis a posloužíte cizím zájmům, čímž nás, občany České republiky, pošlete do otroctví, a nebo budete stát na straně svého národa. A to je vše. Pro dnešek monitor končí. Poněkud pochmurně, ale doufejme, že se zase začne blízkat na lepší časy. Za chvíli předám slovo Vladimíru Kapalovi a jeho studiu Beta, kde vás čeká pravidelný pořad na dopisy posluchačů s interakcí. Než se tak stane, tak vám pustím písničku, samozřejmě, jak se stalo zvykem, necelou. Od mikrofonu studia Kalich pořadu Monitor se s vámi do čtvrtka loučí Ivan Votava.